Dámy a pánové, milí hosté, zahajují čtvrté zasedání členů zastupitelstva městské části Praha 11. Srdečně na našem jednání vítám všechny přítomné členy zastupitelstva městské části, vedoucí odboru našeho úřadu i další přítomné hosty. V úvodu bych vás chtěl upozornit, že zasedání zastupitelstva je přenášeno online na webu městské části Praha 11 a přenos bude archivován. Dnes mimořádně je přítomna i Česká televize, tamhle v rohu. Bude tady celý den a každou hodinu bude mít přímé vstupy, nevím teda jestli do vysílání, to asi ne, ale každou hodinu si tady bude dělat takový krátký shot. Doufám, že nikdo nemáte námitky proti tomu, že tady máme milé hosty z České televize a můžu pokračovat tedy dál. Dnešní zasedání členů zastupitelstva městské části Praha 11 bylo řádně a včas voláno. Při zahájení je přítomná nadpoloviční většina všech členů zastupitelstva, takže je možno jednat a usnášet se. Zápis z třetího zasedání zastupitelstva městské části Praha 11 ze dne 17.1.2019 přečetli a podepsali určení ověřovatele bez připomínek. V úvodu našeho jednání bych vás chtěl informovat, že dne 8.února 2019 mi byla doručena rezignace zastupitele pana Luďka Zítky, který se vzdal mandátu člena zastupitelstva městské části Praha 11 za ODS. Náhradníkem politické strany ODS je magistr Zbyněk Holan, který mandát člena zastupitelstva městské části přijal. Prosím tedy pana magistra Zbyňka Holana, aby složil slib. Slibuji věrnost České republice, slibuji na svou čest a svědomí, že svoji funkci budu vykonávat svědomitě v zájmu městské části Praha 11 a jejich občanů. Řídit se ústavou a zákony České republiky. Vítám mezi námi pana magistra Zdeňka Holana a nyní, vážené kolegyně a kolegové, dovolte, abych vás seznámil s návrhem jednání. Máte před sebou